Šelma z Bray Road. Takové stopy jsem ještě nikdy neviděl. Výška přes 2 metry. Zářící rudé oči. Zdá se být rozlehlý i pro velkého predátora. Co to je? To bylo divný. Přirozené? To snad ne. Nebo nadpřirozené. TVCS Max Group Centrum je na čase najít šelmu. Uvádí dokument. A jmenuji se Pat Spain. Jsem biolog. A když nejsem v laboratoři, tak hledám dobrodružství. Vždycky jsem obdivoval svého prastrýce Charlesa Forta. Strávil svůj život pátráním po bizarních příbězích a důkazech. Páni, vážně? Které nedávaly vědecký smysl. No to snad ne. To je hodně divný. Co vzrušuje mě, mám rád, když je u jídla varování, je objevovat svět, který neznám. Páni, jo, teď máme důkazy, které mění historii. Jsem v okrese Walworth v jihovýchodním Wisconsinu, v srdci mlékařského státu. Zde leží severoamerické stepy. V této části Wisconsinu jsou kilometry a kilometry farmářské půdy. Tato osamělá část silnice se nazývá Bray Road. Z počátku 90. let se právě zde odehrálo 31 střetnutí s tvorem, který se vzhledem podobal vlkovi, ale chodil a běhal po zadních nohách. Už jako dítě jsem miloval příběhy o příšerách. Jeden takový mě zvlášť fascinoval a utkvěl mi v hlavě. Prosinec 1990. 11letý Heather Bowie si hraje se dvěma kamarády v kukuřičném poli podél Bray Road. Začíná se stmívat a kamarádi se vracejí domů. Co to je? V tom si uvědomí, že je někdo sleduje. Vidíš to? Něco tam je? Ty jo. Nejdřív si myslí, že je to velký pes. Vypadá to divně. Dokud se nepostaví na zadní. Utíkejte! Začne je honit. Běží po dvou nohách jako člověk. Na konci kukuřičného pole se šelma zastaví. Jednalo se o jedno z několika podobných střetnutí z let 1989 až 2006. Poté šelma zmizela. Přijel jsem sem, protože to vypadá, že se šelma vrátila. Objevily se zprávy o nových pozorováních a zajímavých důkazech. Je možné, aby strach a adrenalin změnil obyčejné zvíře v monstrum? Nebo se u Bray Road opravdu skrývá zvíře, které věda ještě nepoznala? Vyspovídám očité svědky a využiji moderní technologie, abych se pokusil zvíře natočit. Chci nalézt vědecký důkaz, že šelma od Bray Road opravdu existuje a zjistit, co je zač. Bray Road prochází středem okresu Walworth. Nejbližším městem je Elkhorn, asi z 10 000 obyvateli, právě tam mám namířeno. V roce 1837 si plukovník Samuel Phoenix všiml losích parohů zavěšených na stromě a rozhodl se město pojmenovat Elkhorn. Toto malebné městečko se už od 50. let objevuje na vánočních pohlednicích. V dnešní době je však více známé díky šelmě od Bray Road. Mám schůzku s jedním z prvních lidí, kteří šelmu spatřili v roce 1989. Hey, Lori. Ahoj, Lori, já jsem Pat. Ahoj. Rád tě poznávám. Lori Andreziové bylo 24 let, když k incidentu došlo.
Mohla bys mi popsat, co se událo ten den, kdy si to zvíře poprvé spatřila? Jednoho večera jsem se vracela z práce. Bylo to asi ve 2 ráno, pracovala jsem jako manažerka v baru. Za první zatáčkou na Bray Road jsem ho spatřila. Nejdřív jsem si myslela, že je to nějaký člověk. Klečelo u krajnice a žralo mršinu. Jak mohlo být vysoké? Řekla bych asi jako průměrný muž, 180 cm, bylo celé pokryté hnědošedou srstí. To musel být silný zážitek. Při střetu s jakýmkoliv zvířetem, když s ním navážeš oční kontakt, něco v tvém mozku ti říká, aby ses dostala co nejdál. Rozhodně. Nejzvláštnější na tom bylo, že to zvíře klečelo jako člověk. I lokty mělo jako člověk. Vypadalo to, že má prsty s dlouhými drápy. Rozhodně ale vypadaly jako dlaně. Snažím se přijít na zvíře, které by odpovídalo tvému popisu. Není to jednoduché. Co byla první věc, která tě napadla? Co ti to nejvíc připomínalo? Opravdu to chceš vědět? Rozhodně. Upřímně mě napadlo, že vypadá jako vlkodlak. Vím, že nejsou skuteční, ale právě tak to vypadalo. To je velmi neobvyklé, je to jedna z věcí, které se nedají snadno vysvětlit. Chceme tomu přijít na kloub, všichni to chtějí. Přesně tak. Začínám mít představu, jak by šelma měla vypadat. Potřebuji si ale vyslechnout více příběhů, abych zjistil, které charakteristiky se shodují. Na Bray Road mám později domluvenou schůzku s dalšími svědky. Ještě mám ale pár hodin čas a protože je zima, mířím do baru. Legenda o šelmě je v této oblasti tak proslulá, že místní pivovar po ní pojmenoval pivo. Jak se vede? Skvěle, co to bude? Dal bych si šelmu od Bray Road. Hned to bude. Řemeslná piva jsou ve Wisconsinu velmi populární a drobné pivovary jako druhý Salem jsou rozšířené po celém státě. Sládek Chris Christine vyhrál cenu za své šelmovské pivo. Je vážně dobrý. Moc mi chutná. Co mi můžete o té šelmě říct? Je to farmářská legenda o vlkodlakovi nebo podobném zvířeti. Je 2,5 metru vysoké a spatříte ho pozdě v noci. Možná po pár pivech. Přesně. Co si o tom myslíte? O té legendě nebo o pivu? Po obojím. To pivo mám rád. Sám jsem vymyslel recept a jsem na to hrdý. Ta legenda mi přijde zábavná. Náš pivovar druhý Salem se snaží využívat místní nadpřirozené příběhy. Šelma od Bray Road je naše vlajková loď. Díky tomuto pivu nás většina lidí dobře zná. To je super, je to výborný pivo. Díky. Moc krát děkuju. Díky. Ne všichni místní obyvatelé tedy věří v existenci šelmy, ale když vyrazím na Bray Road, legenda rychle ožívá. Kim a Mike jsou sousedé, kteří bydlí hned u silnice. Jsem zvědav, jestli se jejich popis bude shodovat s tím, který mi dala Lori. Kde jste ji viděli? Bylo to dole na Bowers Road. Sedělo to skrčené uprostřed silnice. Mike, ty jsi to zvíře taky viděl? Viděl jsem ho přímo na Bray Road. Vážně? Jo, vracel jsem se domů. Ve 2 hodiny ráno zahlíd jsem něco sedět u krajnice, pak to lehoulince pohlo hlavou. Viděl jsem to jen asi takový 2 vteřiny. Ale dělalo to na mě takhle. Jak bys to zvíře popsal? Já nevím vůbec, co to bylo. Rozhodně bylo černé. Zašpičatělé uši. Mělo tmavou, vypelichanou srst. Jasně, zdá se, že toto zvíře vidělo víc lidí. Popsali jste ho stejně. Špičaté uši, dlouhý čenich, stejné zbarvení. Je to záhada. Rád bych se o něm dozvěděl víc. Chci vidět, co dalšího objevím. Druhý den ráno se mám setkat se ženou, díky které se stala šelma od Bray Road tak proslulou. Dá mi kontakt na nejnovější svědky. Linda Gottfriedová se setkala skoro s každým, kdo za posledních 30 let šelmu spatřil. Tady máme šelmu od Bray Road. Ahoj. Ahoj, Lindo, rád tě poznávám. Já tebe taky, pojď dál. Tak tady je ta naše slavná šelma. To je ta šelma.
V roce 1990 mladou reportérku Lindu oslovilo několik lidí a vyprávěli ji o zvířeti, které se potuluje okolo. Zjistila jsem, že v mém rodném městě Elkhorn se mluvilo o zvířeti, které vypadalo jako vlkodlak. Rád bych se podíval na nějaké důkazy k původním článkům o prvních střetnutích. Jasně, mám je tady. Bez vás. Linda zdokumentovala první střetnutí a na základě popisů od očitých svědků vytvořila náčrty. Toto jsem jen narychlo načrtla inkoustem podle toho, co mi popsala Lori Andreziová. Tady mám původní číslo. Aha. Už to vidím. Tady je. Trvala jsem na tom, aby se mu říkalo Šelma od Bray Road. Celý národ se začal zajímat. Ano, bylo to šokující. Díky tomuto článku se přihlásili další svědci. Mladá žena jménem Doris Gibsonová jela sama po silnici. Zdálo se jí, že auto poskočilo, jako by něco přejela. Vyšla z auta a u okraje silnice spatřila něco, co popsala jako ta věc. Řekla, ta věc se na mě vyřítila. Lidé, kteří se s tímto zvířetem setkali, byli vyděšení. Když se něčeho bojíme, strach může zapříčinit, že realitu vnímáme jinak. Napadlo tě, že by to mohl být tento případ, že ti svědkové vlastně viděli jen obyčejné zvíře? Nemyslím si, že toto byl ten případ. Nevypadali, že by si vymýšleli, vypadali, že jsou upřímně znepokojeni tím, co viděli. Linda mi poskytla spoustu cenných informací. Zjistil jsem, že existuje celá řada očitých svědectví, které se velmi podobaly těm z 90. let. Lidé tohle zvíře pozorují už dlouhou dobu na jednom místě. Společným faktorem se zdá být tato oblast. Co je tak zvláštního na silnici Bray Road? Bray Road vypadá jako každá jiná silnice. Je asi 6,5 kilometru dlouhá a spojuje dvě dálnice. Je lemovaná zemědělskou půdou, nejsou tady žádné lesy. Pokud chci zjistit, co je Šelma zač, musím vědět, kde se schovává. Chci si lépe prohlédnout silnici Bray Road a její okolí. Tentokrát ze vzduchu. Hledám nějaké hustě zalesněné plochy, ale moc jich tu nevidím. Tamhle dole vidíme Bray Road. Právě tady se odehrála většina střetnutí. Kolem dokola jsou jenom samá pole. Doris spatřila Šelmu zde, u severního konce Bray Road. Hedrův děsivý úprk kukuřičným polem se odehrál tady a Lori Andreziová uviděla Šelmu poté, co projela touto zatáčkou. Všude dokola můžeme vidět typickou obdělávanou středozápadní prérii, kam oko dohlédne. Kolem je pouze pár malých seskupení stromů. Ale severně od Elkhornu se krajina začíná měnit. To je poprvé, co jsme narazili na souvislý les. Zdá se být dost rozlehlý i pro velkého predátora. Jsme jen pár kilometrů od Bray Road. Ať už se za Šelmou skrývá cokoliv, je skoro jisté, že ve dne se schovává právě tady. Mám dobrou představu o tom, co hledám. Velké zvíře s dlouhým čenichem, špičatýma ušima a pokryté tmavou srstí. Výpovědi svědků se většinou shodují, najdou se však i rozdíly. Často zaznělo slovo vlkodlak. Legenda o vlkodlacích pochází ze středověké Evropy. Jedná se o lidi, kteří jsou schopni měnit svou podobu do zvířete podobného vlku. První věc, která mě napadla, je, jací predátoři v této oblasti žijí, kde žijí a co by je mohlo přinutit ke kontaktu s lidmi. Mm-hmm.
Jsem na cestě do státního lesa Kettle Moraine. Z vrtulníku jsem viděl, že je to nejbližší zalesněná oblast u Bray Road. Kettle Moraine je chráněná lesní rezervace o rozloze více než 20 000 akrů. Je pokrytá převážně dubovými lesy. Na místní stanici se nachází i muzeum. Medvědi barybalové nebyli v této oblasti pozorováni už skoro 100 let. Páni, to je ale veliký vlk. Stejně tak vlci zde byli vyhubeni před více než stoletím. A tady máme kojota. Jsou tady velmi rozšíření, ale podívejte se na ten rozdíl ve velikosti. Jsou mnohem menší než vlci. Svědkové viděli něco mnohem většího než kojot. Vlci se ve spoustě států vracejí do přírody. Mohli se vrátit i do okresu Walworth? Vydávám se do lesa s profesionálním stopařem Adrianem Weidevenem, abych to zjistil. Adriane, vím, že v posledních letech jsou u nás snahy znovu zavést vlky do volné přírody. Je možné, že by se dostali až sem na jih? Jo, je to možné. Měli jsme tu nejméně 4 případy v okruhu 50 kilometrů, kdy vlci zahynuli na silnici při srážce s autem. Opravdu? A vlci z Wisconsinu byli spatřeni daleko na jihu až v Illinois a Indieně a v Missouri je tedy určitě možné, aby se vlk zatoulal ze severního Wisconsinu až sem. Vypadá to, že je možné, aby šelmou od Bray Road byl vlk. Hledáme otisky tlap, stopy trusu, srsti, cokoliv, co by naznačovalo přítomnost velkého predátora. Slyšíš? Co to je? Whoa, what's that? Aha, srnky. Pokud tady žijí srnky, znamená to, že je tu dost potravy pro velkého predátora. Určitě. Jedná se o kritický faktor pro vlčí populaci. Musí mít k dispozici zdravou populaci lovné zvěře, velké bíložravce, jako jsou srny. Postupujeme dál do lesa a nacházíme další důkazy o predátorech. Něco tu je. Čerstvý trus na stezce. Ten může prozradit hodně o zvířeti, které ho tu zanechalo. Vidím tu chlupy. Teď můžeme vidět, že uvnitř jsou i zbytky kostí, hodně chlupů. Kosti a chlupy znamenají, že se jedná o trus masožravce, ale je příliš malý na to, aby patřil vlkovi. Asi o kilometr dál spatříme otisky tlap a je jich hodně. Tady jsou další. Je tu hodně stop, ale řekl bych, že to dává smysl. Vypadá to na nějakou křížovatku. Tyhle jsou starší, směřují odsud. Tady vidím další otisky. Tyhle jsou menší. A tyhle zase větší. Psí otisky bývají kulatější a drápy směřují více do stran. U vlka nebo kojota míří drápy spíše dopředu. Otisky jsou užší než u většiny psů, psi je většinou mívají kulatější. Stopy jsou větší než stopy kojota, ale na vlka jsou příliš malé. Nenašli jsme žádné důkazy o přítomnosti vlků v lese. Ale v posledních pár letech se našli 4 mrtví vlci na silnici. Vlka musím nechat na mém seznamu podezřelých. Je opravdu vzrušující, že vlci byli spatřeni tak blízko odsud. Pokud ale naše šelma je opravdu vlk, proč by opouštěl les a přibližoval se k lidem? Myslím, že si budu muset promluvit s nedávným svědkem. Linda Gottfriedová mi řekla o muži, který prý má hmatatelné důkazy o existenci šelmy. Lee Hempel vlastní farmu kousek od Bray Road.
Vítej, Pete. Díky. Vítej na seném poli Wisconsinu. Je krásný večer. Krásný. Pozemek jsem koupil v roce 2007. 35 akrů. Co jsi dělal předtím? Učil jsem matiku na střední škole. V roce 2000 jsem odešel do důchodu. V severním Illinois jsem učil 35 let. A proč jsi se zajímal o šelmu od Bray Road? Pár místních mi pomáhalo balit seno. Jeden z nich říká tady, že je šelma od Bray Road. A já na to, šelma, jo, o čem to mluvíš? A on říká, spousta lidí ji viděla. A ty jsi ji někdy viděl? Jo, vyjel jsem ze svého pozemku, zahnul vpravo a o půl kilometru dál jsem zahlédl dvě oranžové oči, jak se na mě dívají. Páni, co to je? Když jsem se přiblížil, sledovalo mě to spoza náspu. Muselo to měřit tak 180 cm. Jak daleko od sebe ty oči byly? Tak mohly patřit psovi, ale byly oranžovo-rudé. Oranžovo-rudé? Jo. Z ničeho nic to vyrazilo a najednou bylo 5-6 metrů daleko v poli a pak dalších 5 metrů rychlostí blesku. A bylo pryč, ale kulovej blesk to nebyl. Aha, takže se pohybovalo rychle. Jo, velmi rychle. To muselo být hrozné. No naprosto. Bylo to neuvěřitelně děsivé. Druhý den jsem vyrazil hledat stopy a tady jsou. Tady. Jsem stopu z... Jo. Takže to je převrácený obraz toho, co jsi našel v zemi. Přesně. No a tady je ta pětiprstá stopa. 1, 2, 3, 4, 5 prstů. Tady je střední a tady zadní polštářek. Vypadá to skoro jako paspár. Mm-hmm. Snažím se představit si, jak musí vypadat tlapa zvířete, které zanechá takové stopy. Nevypadá jako nic, co je mi anatomicky známé. Mm-hmm. Stopa je dost velká, aby mohla patřit vlkovi, ale vlčí tlapa má jen 4 prsty. Ať už tyto stopy zanechalo jakékoliv zvíře, to mělo prstů 5. Myslím, že to je přední tlapa šelmy. Ukázal jsi to nějakému stopaři? Lee poslal stopy na prozkoumání odborníkovi a ten mu odpověděl, že jediné vysvětlení, na které přišli, je, že menší zvíře, možná nějaký pes, přešlo přes stopu většího zvířete a tak do ní přidalo ten záhadný pátý prst. Stopa by tedy mohla patřit vlkovi, ale taky něčemu mnohem neobvyklejšímu. Chci zjistit, co se to potuluje po Leeho pozemku. Pokud je to opravdu vlk, tak ho chci natočit. Mám 10 fotopastí, které rozestavím po celé farmě. Zdá se, že tu je přirozené místo setkávání několika zvířecích stezek. Tudy chodí zvířata. Tak, tady máme hotovo. Pokud je naše šelma opravdu vlk, proč by opouštěl bezpečný úkryt v lese a chodil k zemědělským usedlostem? Je tu nový zdroj potravy pro velkého predátora? Vím, že spousta zvířat se vydala na jih, aby unikla mrazivým teplotám na severu. Přemýšlím, jestli i tohle zvíře by mohlo mít nějaký takový důvod, nebo jestli sleduje třeba migrující lovnou zvěř. Jeden ptačí druh se sem pravidelně každý podzim vrací v obřích hejnech. Kousek na sever od Elkhornu leží záchranné centrum Alda Leopolda. Aldo byl zakládajícím otcem americké ochrany přírody na počátku 20. století. Farma, která patřila jeho rodině, teď slouží jako chráněná přírodní rezervace. Ahoj. Ahoj, Pete, vítej v Leopoldově zemi. Průvodce Buddy Huffaker mi ukáže největší přírodní podívanou ve Wisconsinu. V říjnu se tu slétají tisíce jeřábů kanadských. Podívej se na ně, je to jako tanec ve vzduchu. No jo, podívej na to. Jeřáby sem přiletěli ze severní Kanady, aby unikli mrazu.
Takové množství velkých zvířat, která se sem pravidelně vracejí, to musí přilákat spoustu predátorů. Je to tak. Takové množství kořisti by mohlo snadno vylákat šelmu do polí. A hladový vlk by uvítal možnost ulovit zraněného nebo nemocného jeřába. Ale něco mi tu nesedí. Je tu problém s myšlenkou, že by šelma byla vlk samotář. První osoba, se kterou jsem mluvil, Lori, popsala, že zvíře sedělo na zadních a přidržovalo si mršinu, kterou žralo. Spousta lidí, se kterými jsem od té doby mluvil, popsala stejné chování. Zvíře si přidržovalo kořist, ale to není chování typické pro predátory, to je typické pro mrchožrouty. Šelma vypadá jako vlk, ale vlci jsou lovci, ne mrchožrouti. Nepřidržují si kořist předními tlapami. Musím rozšířit záběr svého hledání. Chci zjistit více o tom, jaká divoká zvířata tu v minulosti žila. Původní obyvatelé Ameriky sice nepsali knihy o přírodě, ale jejich historie je všude kolem zapsaná do krajiny. Tyto mohyly byly postaveny původními obyvateli Ho-Chunk. Některé z nich jsou 1500 let staré. Zobrazují divoká zvířata, která tu v té době žila a sloužily jako pohřební mohyly stělesňující duchovní zvířata zesnulých. Jsou tu mohyly ve tvaru ještěrů, pum i velkých orlů. Předpokládá se, že po celém Wisconsinu bylo kdysi více než 20 000 podobných mohyl. Toto zobrazuje medvěda, což nám potvrzuje, že medvědi kdysi byli běžným jevem v této oblasti. Pokud tady v minulosti byli medvědi, je tu šance, že se třeba vrátili. Je možné, aby šelmou od Bray Road byl medvěd? Medvědi nebyli více než 200 let oficiálně pozorováni v okolí Bray Road, ale v této oblasti je jich hodně. Ve středu státu jsou také poměrně běžní. Čím více se dostáváme na jih, tím je jich méně a méně. Tady v okrese Walworth nebyli pozorováni už víc než 200 let. Našel jsem však zprávu o člověku, který prý nedávno jednoho medvěda spatřil na své zahradě v Beloitu, asi hodinu cesty na jihozápad. Povedlo se mi získat zvukový záznam z policejního rádia z 28. května 2016. Beloitská policie obdržela telefonát od jednoho z místních obyvatel. Je to medvěd. Opravdu? 10-4. Ukázalo se, že se jednalo o mladého samce medvěda Baribela. Medvěd vylezl na strom, rozumím. Přivolali odborníka na divoká zvířata. Medvěda uspali a vypustili na severu státu. Tento konkrétní medvěd tedy nemohlo být to samé zvíře, které Lee Hempel potkal na své farmě o rok později. Ale teď mám potvrzeno, že se tu v posledních letech medvědi vyskytovali. Může tu být spojitost mezi medvědy a naší šelmou? Jsem na cestě na sever do Wisconsinského vzdělávacího centra medvědů Baribalů, kde si chci promluvit s majitelem Jeffem Traskou. Všichni zdejší medvědi byli zachráněni od majitelů, kteří je chovali jako mazlíčky. To je Vince, nejstarší medvěd. Krasavec. Návštěvníci přicházejí do centra, aby se dozvěděli o chování medvědů víc. Pozoruješ někdy medvědy, že by si při jídle sedli a jedli v sedě? Jo, posadí se na zadní, dělají to často. Takže je běžné vidět medvěda sedět na zadní? Ano, je. Medvěd, který se probudí po zimním spánku, může najít přejeté zvíře a odtáhne si ho zpátky do brlohu. Takže jsou to oportunisti, zkusí kde sehnat jídlo a pak se na to místo vracejí. Mají velmi dobrou paměť, takže pokud se na jaře někde krmili, je pravděpodobné, že se tam další rok zase vrátí. Pokud se mu to ovšem vyplatí. Spolehlivá zásoba přejetých zvířat podél Bray Road by mohla být pro medvěda důvodem, aby se tam vracel.
Jak se tu změnila populace medvědů za posledních 20 nebo 30 let? Na přelomu 80. a 90. let tu žilo mezi 5 až 8 tisíci medvědy. Teď je to kolem 28 tisíc. Takže z 5 nebo 8 tisíc na 30? Jo, to je hodně medvědů. Tento nárůst medvědí populace časově odpovídá době, kdy lidé začali vídat naši hrozivou šelmu. Promluvil jsem si s Jeffem a řekl bych, že nejpravděpodobnějším kandidátem je medvěd Baribal. Odpovídá chování, které svědci popisují, totiž, že sedí na zadních, přidržuje si jídlo předními tlapami, živí se mršinami, chodí po dvou nohách. O medvědech je známo, že umí chodit po dvou nohách. Já mám nového hlavního podezřelého. Je čas vrátit se na Lího farmu. Chci zjistit, jestli se fotopastem povedlo něco zachytit. Mám tu obrázky z fotopasti. Jsem zvědavý, jdeme na to. Možná se právě chystáme odhalit pravou identitu šelmy od Bray Road. Na první kameře nic. Na druhý taky ne. Teda. Jsem ve Wisconsinu a snažím se vyřešit případ zdejší známé příšery. Mám nového podezřelého. Medvěda Baribala. Poslední 4 dny jsem monitoroval dění na Lího farmě pomocí 10 fotopastí, které jsem tady nainstaloval. Zachytili záběry, které nedokážu vysvětlit. Teda. To bylo zvláštní. Je tam nějaké světlo, co to je? Něco, co vypadá jako velké zvíře, aktivovalo kameru. Tohle by mohla být šelma od Bray Road. Ale bohužel nemáme jasný záběr. Nenechá se natočit. A to tady máme 10 fotopastí. Nicméně nějaké zvíře se tu v noci potuluje. Nějaké velké zvíře. Myslím si, že alespoň některá střetnutí s šelmou od Bray Road mohl mít na svědomí medvěd. Hodně svědeckých výpovědí se shoduje s typickým medvědím chováním. Podle mých informací je šelma děsivá, ale není agresivní. Vzhledem nahání hrůzu, ale na lidi neútočí. Nejspíš se jedná o nějaké hrozivě vypadající zvíře, které nikdo nepoznal. Obyvatelé okresu Walworth určitě vědí, jak vypadá medvěd. Ale nikdo nezmínil, že by šelma mohla být medvěd. Pokud to opravdu je medvěd, proč ho nikdo nepoznal? Napadá mě jedna nemoc, která není úplně vzácná a která by mohla změnit vzhled medvěda Baribala natolik, že by ho ani nepoznali lidi, kteří se vyznají v místních divokých zvířatech. Jsem v kontaktu s Justinem Brownem, pensylvánským veterinářem divokých zvířat. Zavolám mu a zkusím se s ním podělit o svou teorii. Místní lidé se setkávají se zvláštním zvířetem, které nepoznávají. Jak vypadá medvěd, který trpí svrabem? U medvědů můžeme poměrně často pozorovat, že jim vypadají chlupy až na 95% těla. Kůže je šedá, tuhá a stvrdlá. Často také bývají až extrémně vyhublí. Občas se objeví zprávy o velkém, šedém, olisalém zvířeti, které se tak trochu podobá vlkovi. Lidé často nemocné medvědy vůbec nepoznají. Připrav se, já ti teď ukážu pár obrázků. Vidíš, že opravdu vypadají velmi odlišně. Vypadá to jako zvíře, které místní popisují. Když je medvěd nakažený svrabem, je možné, aby chodil blízko k lidským usedlostem při hledání potravy? Ano, takové medvědy můžeme často spatřit v obydlených oblastech, jak procházejí odpadkové koše a podobně, hledají cokoliv, čím by se mohli nasytit.
Je možné, že by se zaměřili na přejetá zvířata? Hledají jakýkoliv snadný zdroj potravy a pokud je v oblasti množství přejetých zvířat, určitě by to byla jedna z možností. Mockrát děkuju, pomohl jsi mi. Musím říct, že by to opravdu sedělo, co se týká vzhledu i chování. Opravdu si myslím, že spousta těch střetnutí byla s medvědem nakaženým svrabem. Všechno to do sebe pěkně zapadá. Teď, když vím, co hledám, vrátím se na Leeho farmu a pokusím se najít důkazy o přítomnosti medvěda. Dnes v noci budu tábořit venku a zkusím zjistit, co tady žije. Nachystal jsem si skrýš nedaleko místa, kde se odehrála spousta zvláštních událostí. Mám tady dálkově ovládanou termokameru, která zachytí výkyvy teplot v okolí. Já teď vypadám dost zvláštně. Můj obličej je horký a na kameře je vidět jako bílý, zatímco zbytek těla izoluje bunda, takže na kameře je vidět tmavší, protože nevydává žádné teplo. Dálkové ovládání ke kameře jsem nechal ve své skrýši, takže se tam teď vydám a připravím se na dlouhou a chladnou noc. Poté, co jsem o tomhle místě slyšel tolik příběhů, je to tady opravdu děsivé. Kolem dokola zvířata, která známe a možná i ta, která neznáme. Kamera je připravená. Zbývá jenom čekat. Jsou 2 hodiny ráno. Pořád nic. Páni. To bylo divný. Obraz na kameře přeskočil, zastavil se, zamrznul a pak přeskočil na jinou lokaci. To bylo divný. Na kameře něco je. Vypadá to na něco velkého, ale mám zakrytý výhled. Vylézá to a zase to zalézá do kukuřice. Nevypadá to jako zvíře. Jsem si jistý, že něco vidím. O ne, no tak. Teplotní senzory zachytily, jak se něco hýbe v kukuřičném poli. Počkat, to je vážně divný. Musím se na to podívat za světla. Je to medvěd se svrabem nebo něco úplně jiného? Já myslím, že to je tamhle u těch stromů. Je to moc daleko. Musím se dostat blíž. Tak v tomhle místě termokamera něco zachytila. Viděl jsem na snímku z kamery opravdu medvěda? Tak to se nikdy nedozvím. Když jsem přijel sem do Wisconsinu prozkoumat záhadu místního vlkodlaka, byl jsem skeptický. Poté, co jsem mluvil s očitými svědky, mi bylo jasné, že si nic nevymýšlejí. Jako biolog musím brát v potaz zvířata, která v této oblasti žijí. Většina důkazů, které jsem schromáždil, mě utvrzuje v tom, že se jedná o nerozpoznaného medvěda baribala se svrabem. Tato nemoc může dramaticky změnit vzhled medvěda, takže by ho svědkové ani nepoznali.
To vysvětluje vzhled zvířete. Medvědy si představujeme jako velké, objemné tvory, ale když z nich sundáte srst, jsou ve skutečnosti poměrně vyzáblí. Často si sedají na zadní, jídlo si přidržují předními tlapami a je možné, že by se zaměřili na mršiny u silnice. Takový medvěd by taky ztratil velkou část strachu z lidí, protože by zoufale potřeboval jídlo. Medvědi byli spatřeni v této oblasti v posledních 2 letech a jejich populace stále roste. Všechny tyhle jednotlivé kousky do sebe hezky zapadají. I tak ale musím říct, že se mi tohle místo dostalo pod kůži. Nemůžu dostat z hlavy možnost, že se u Bray Road děje něco mnohem zvláštnějšího.